nás čeká pauza, ale ještě před pauzou budeme mít překvapení, které dále rozvine Pavel Janšta. Krásný večer. Já volně navážu na Ondřeje, protože jsem maličko tušil, o čem bude hovořit. A už to trošku řeklo to téma za mě. Já bych s váma rád sdělal něco, co mám posledních 14-15 let v hlavě, v srdci i v nohách. A vlastně krutá přátel a příbuzných, tak o tom budu dnes hovořit takto veřejně poprvé. A já jsem z Vodňan a chodím tady alejí už od mých mladých let, 10krát, 100krát, podobně jako Zajer, Zrzavý a další poutníci a vycházkáři. Jinak toto je obraz své manželky Hiromy, když to nebude fotka, bude to obraz, je to vždycky od Hiromy. Tohle to už Ondřej naznačoval ve své prezentaci. Je to teda od Lázně přes tady Nový Zámek až k Nalomec, 4-kilometrová téměř barokní aleje, tuším, že je druhá nejdelší svého druhu v Evropě. A tohle to už tam vlastně také viděli. Svatá hora a Vyšší Brod, tady to je teda jižní počátek, tak jak byla v 18. století vyměřená, je to cisterciácký klášter ve Vyšším Brodě, kolem něj proudí Vltava a vy zrovna teda jste také přímo tady na této ose. V roce 2010 jsem se zbalil ráno, na základě nějakého impulzu jsem nasednul na vlak z Vodňan, dojel jsem do Vyššího Brodu a potom jsem šel do Vodňan, tady přes zámek, přes Lomec, byl jsem zpátky ve 4 ráno, jde to takhle za den, 85 km. Doporučuju. V roce 2011 to byl taky impuls, nebylo to plánované, byl jsem v Praze a poslal jsem si tašku autobusem a šel jsem zase přes noc ze Svaté hory, ale ve 3 ráno jsem byl v písku, byla zima, padal déšť, byl jsem fakt zmrzlý, takže jsem si na zbytek cesty vzal taxíka, ale Vodňany písek jsem došel jindy. Pro mě v minulosti jsem také šel asi nejznámější cestou do Santiago de Compostela. Tady ukazuje, jak je opravdu Evropa protkaná od středověku poutními cestami. A já jsem si vlastně říkal, že pro mě, teda, když je toto téma, máme tady to poutní místo, ten zámek, tak já jsem si vlastně tuhle osu protáhl napříč Evropu. Od Norska přes Švédsko, Dánsko, Německo, Česko, Rakousko, Slovinsko až po Chorvatsko. Jak tam vidíte, je to, když byste to šli v kuse, to je jenom 600 hodin, 2800 km. A v roce 2012, to už bylo v létě, více v klidu, šel jsem spadat přáteli, kousek je tady s Ondřejem, synkem, tak jsem šel vlastně pěšky ze Svaté hory do Teplic, to je nějakých 130 km. A tady to je ta vidět Mirešovka, která je také cestou dominanta českého středohoří. Za tu dobu jsem dále nepostoupil. Teď vám nebudu ukazovat, jak jsem jako šel napříč tím Německem a Norskem a tak. Spíš o tom tak jako občas jako medituji, občas jako lelkuji tady v jihočeských luzích a vodňanských hájích. Nicméně, když byste si to představili, že byste vyrazili takhle skrze zámek na sever, tak vás to nasměruje poměrně přímo na Drážďany a na Berlín. A mezi tím je tento přírodní park Dolnoložické Přesoviště. Chtěl jsem tam také zařadit nějakou přírodu. Ještě jsem tam nikdy nebyl, ale když jsem dával tohle prezentaci dohromady, tak si říkám, že bych tam moc rád vyrazil. A když byste pokračovali kousek dál, tak to bude Dánsko Kodaň a potom přímořské Malmö. Z toho je tato fotka a podél pobřeží můžete pokračovat do Göteborgu. Takže to jsou takové jako významné dominanty, ale co jsem zjistil teprve nedávno, tak z hlavního města Norska Osla do Trondheim, tak vede takováhle 643 km dlouhá poutní cesta. A to je přesně ta Hansta, my teď vlastně na ní jsme. A je to takzvaná trasa svatého Olafa. Chodí se to a tak. A když byste naopak teď zamířili jako na Lomec a kousek dále jako na jich, byste pokračovali, tak narazíte na Linec, Štýrský Hradec, Maribor a
nakonec dojdete až do Splitu, do Chorvatska, tam teda narazíte na moře a odtud je tato fotka. Nicméně jsem si říkal, že není potřeba se zastavit, aby jsme nebyli pouze eurocentrický, zastavit se na zemi. Zastavit se v Evropě, ale opravdu vzít potaz tady na zemi. I Martin Čech hezky hovořil věci z organizace na zemi a je možná dobré uvažovat i v tom našem mikroprostoru jako globálně, takže jsem si to prostě protáhl přes Afriku, tu libyovlickou osu. A tady to je fotka, není moje, to největší africké jezero Victoriano nebo Svahelský Kureve. A i tam teda by člověk mohl přes Libii, Sudán, Tanzánii až do Mozambiku dojít a v Mozambiku se narazíte na moře. A když bychom to vzali jako časovou osu, tak tady ukazuju, tady vidíte vlastně naši přímí předci, australopitéci před 2-3 miliony let. I toto člověk může meditovat, nejenom mít jako geograficky, ale i to, co nás utvořilo jako lidi, i to tam může člověk třeba spatřit. A konečně lovecká osa, tady jsme už viděli ten krásně o tom hoře pan starosta a Ondřej, a jenom jsem si tady vlastně díval na ten lom, jo, vidíte i to logo toho současného lomce, tak i tam se teda pro mě ta určitá osobitost, ten lom, ten zlom nějak obrážel. Jsem si vědom, že jsem vstoupil na tenkej led a člověk by, nikdo by mohl říct, že prostě může pospojovat všechno se vším, všechno nějak se vším souvisí, což z určitého pohledu myslím je pravda. Já jsem ale každopádně chtěl s váma sdílet to, že tohle je nějaké moje vnímání tohoto prostoru posledních 14 let. Včera mě tady chodil Karel Burda. A já věřím, že i když byste chtěli vyrazit po této ose, tak můžete vyrazit po vlastní ose. A já jsem vám chtěl dneska večer popřát krásné putování. Díky.